Zdravím vás z Fóra Karlín na konferenci solární energie a akumulace, kterou pořádá Solární asociace. Poprvé dvoudenní konference, protože počet témat, kterým se věnujeme, je tak velký, že se to už do jednoho dne nevešlo. Od připojování, legislativa, akumulace, agrovoltaika, protipožární bezpečnosti a tak dále. Máme tady spoustu partnerů, spoustu stánků, takže doufáme, že splňujeme očekávání návštěvníků a partnerů. Osmý roční konferencie solárna energie a akumulace hodnotím veľmi dobre. Je to v podstate konferencia, kde sa stretáva veľmi veľa hráčov trhu, nie len z Českej republiky, ale zo zahraničia. Je tu možnosť prediskutovať veľmi veľa tém. Viděli jsme technická řešení, viděli jsme novinky v legislativě, dotační novinky od nás ze Státního fondu životního prostředí. Velmi mě těší, že na letošní konferenci zaznělo téma recyklace solárních panelů a že jsem i já měl tu čest a příležitost být u toho, protože první generace instalovaných solárních panelů v České republice se pomalu blíží ke svému dožití a téma recyklace opravdu začne být každodenním tématem. Že Photon Energy může být generálním partnerem této konference a je velmi pozitivní vidět, že ten solární sektor se zase po relativně dlouhé době v České republice rozjíždí. Všechny bloky byly velmi zajímavé, já bych rád vypíchl dva, ke kterým mám nejblíže. První je akumulace a agregace a flexibilita a druhý je legislativa. My jsme zhodnotili jak technologie, tak možnosti biznisové, které to přináší a zejména jsme diskutovali o nové tarifní struktuře, která je pro celou solární energetiku a zejména akumulaci a agregaci flexibility naprosto klíčová.